muzice mám vždycky obrovský vztah a vzpomenu si na Kiss Party Live v Benešově. Pamatuješ, Vašku? Ahoj, pamatuju, to byl jeden z největších hitů, tohle vždycky se to pustil na rvaný parket a... Ono je ještě normálně, buď v podcastu na www.kissjižničechy.cz a nebo na YouTube, na kanálu Kiss Jižní Čechy, ke stažení video, kdy máme Kiss Party Live v Benešově, myslím, že to byl rok 2010 nebo 2009. Je to 5 let zpátky. No. A jak je venku ještě světlo, 8:30 a tam se prostě paří na v sále na Rivers Close in You. My jsme jeli fakt normálně za denního světla. Se o to, že jsme přijeli asi v 11 domů, nebo kdy že jsme v 10 dopoledne si mě předjížděl na dálnici. Jo, dobrý party to bývávali tenkrát, ale i budou, doufám, že to bude pokračovat. Já jsem právě na tohle chtěl navázat tím, že už máme de facto rozpis Kiss Party, základní rozpis na rok 2015, takže na www.kisspartylive.cz naleznou naši posluchači veškerý štace, kam za ním letos míříme. Je to dobrý. 100%, takže 18. dubna začínáme v Táboře. No, u té 18. zůstaneme, protože 18. hodina se nám blíží a to je tvoje vysílání. Měj se. Těším se. Ahoj. Zárubová snídaně s rádiem Kiss Jižní Čechy. Ahoj, zdraví tě holky Kiss Patrolky. Celý březen vozíme k vám do práce výbornou zárubovou snídaní. Chceš své kolegy mile překvapit? Tak se přihlaš na našem webu kissjižničechy.cz. Každý den někoho vyberem, osobně se ozvem a snídaně zdarma s chutí dovezem. Snídani si vychutnejte v dobrém bistru v domě služeb a obědy ve všech 3 pobočkách v Českých Budějovicích. Více na www.dobrébistro.cz. Používáte na svém počítači stále operační systém Windows XP? Je čas ho vyměnit. www.microsoft.cz/akce Windows. Teď máte poslední šanci koupit si Windows 7. Akce platí do 31. března nebo do vyprodání zásob. Navíc, když si koupíte Windows 7, získáte upgrade na Windows 10 zdarma. Více informací na microsoft.cz/akce Windows. Kozlovna má sestřičku! U Zelené ratolesti v Českých Budějovicích pro vás otevíráme Plzeňku s tankovou Plzní, italskou kuchyní a vinotékou. Tradiční kozlovna a nová Plzeňka u Zelené ratolesti v Českých Budějovicích. Toužíte po velkém SUV bez kompromisů? Pak je tu pro vás nejprostornější české SUV Hyundai iX35. Má bohatou výbavu, skvělé jízdní vlastnosti a osloví vás i špičkovou kvalitou podloženou 5letou zárukou bez omezení. Zvolte Hyundai iX35. Největší české SUV s bohatou výbavou, teď v limitované nabídce za atraktivní cenu. Hyundai Fischer.cz, váš prémiový autorizovaný díler v Českých Budějovicích, Strakonicích, Jindřichově Hradci, Pelhřimově a zanedlouho i v Táboře. Kiss Jižní Čechy. Počasí. Jednou si nahoře, jednou si dole, takové je i počasí, protože to si s náma opravdu hraje, protože teploty se nám vrátí na těch krásných jarních 15 stupňů Celsia. To budou zítřejší maxima. A 13, což je parádní počasí s polojasnou oblohou, čekáme v Budějovicích, v Táboře a taky v Písku. Kiss Jižní Čechy. Dávejte si pozor u obce Skalice, což je kousek od Tábora, u odbočky na Radimov máme dopravní nehodu, stále se tam došetřuje, zhruba ještě hoďku si tam počkáte a taky si dávejte pozor u Lomnice nad Lužnicí a u Smržova, máme tam momentálně prosekávání stromů, takže jeden jízdní pruh je takový komplikovanější, ale v případě, že pojedete pomalu, tak určitě pojedete bez problému. Kdyby cokoliv dalšího, volejte bezplatně, díky. Máš pro nás dopravní info? Volej sem 800 13 12 13. Jedeme v tom s tebou. Kiss Jižní Čechy. Číslo 1 s největšími hity. Kiss Jižní Čechy. Číslo 1 s největšími hity.
KIS Jižní Čechy už máme 18 hodin a 3 minuty, to znamená, že rozjíždíme pravidelnou hodinovku, pecek na psání s linkou 38 55 10 999 a taky na Facebook samozřejmě můžete kopnout svůj vzkaz. Teď už tady Lukina, ahoj. Ahoj Vašku, čau. Vybral si Apollo Road ATVho, taky jedno z těch největších hitovek z rádia KIS Jižní Čechy. Tak pro koho to bude dneska? No tak samozřejmě pro tebe. Díky. Pro všechny kysáky, Market Popozilu, Lenku Vrdolu a všechny skvělý lidičky. Jasně, vržem na to, ahoj. Tak jo, čau. Jižní Čechy. Jubox. Už pozdravit střední Čechy, ahoj Věruš. Ahoj. Dáme ti sirtaky, dlouho jsme nehráli tuhle tu řeckou věc, tak pro koho bude aroma řecká dneska?